Ahoj všichni, dneska bych vás chtěla seznámit s mým rančem, tak pojďte na prohlídku. Ahojky, já jsem Anastázie a dneska vám to tady ukážu. Jsem majitelka ranče a doufám, že se vám ranč bude líbit. Jako první se půjdeme podívat do malé stáje. Tak tohle je náš Paris. Cedulku má sice špatnou, má tady napsaný Daplo, ale je to jinak Paris. Dále tu máme Caramela Dreama, našeho oblíbeného cross-countrového hřebce. Má tady ochrannou síťku, protože občas si kousne, ale pod sedlem je úžasný. A taky proti mouchám. Potom tu máme naši klisnu Haflinga. Je moc hodná a jmenuje se Stella, ale už je stará a trošku zlobivá. A nakonec za tímhle okýnkem máme ju. Teď si ukážeme malé. Toto je náš nespoutaný Paint hřebec, stájíme krotká andaluská klisna Kopretina. Má reflexovou dečku. Dále vás pozdravuje náš vznešený a jeho roztomilá dceruška prasátko Piggy, naše bachy a krasavec Síkví. Momentálně máme na pastvině ještě hříbě Leontínku, veverku a ježka. Ale ty vám koně jak na pastvinách, tak i v boxech mají už zimní. Teď vám představím naši menší. Takže nejvýš vlevo tam máme drezurní sedlo, které je pro nácvik správného sedu, protože už nemá třmeny. Druhé vlevo to je parkourové sedlo vlastní výroby. A třetí vlevo také sedlo vlastní výroby. Potom nahoře vpravo parkourové sedlo už není vlastní výroby. Druhé vpravo rekreační sedlo a třetí vpravo sedlo. Tady má místo náš Šťapka. Nyní se přesuneme do velké stodoly a potom do druhé části ranče. Je tady teda pěkná tma, tak doufám, že uvidíte. Tady je naše bělka celým jménem Sweetie Belle. Je to mladá arabská klisna a je moc hodná a temperamentní. Potom náš šemík. Palomino Benito, taky zakladatel chovu našeho Palomino Gold Stars. Tenesijská klisna Heidi patří. A Clarit, která patří k našim nejstarším. Tady máme náš takový sklad. Tady je seno. Tady je takový kožíšek na sednutí, barely. Nyní jsme vstoupili na druhou část ranče. Tady se nachází jízdárna a pár. Omlouváme se za malé boxy, ale nemyslete si, že na našem ranči zvířata, zejména koně, zebrazí, Daplo a tady jsou naše dvě hříbátka, Pralinka a Lady. A potom náš koloušek. Tady máme westernová sedla. Obě vlastní výroby, ale už jsou zlomená, protože pohled na jízdárnu z ptačí perspektivy. Na jízdárně máme hezkou travičku. Tak já se s vámi pro dnešek loučím a přijďte zase příště, kdy vám ukážu dolní ranč.